On to chytrý, to místí. Prknos. To je ale taky, to je takové hloupé to utopit jako právě z toho, víš, jako od každého. Cigáňo, ty chásko! Pověřené od našich moudrech a opatrné, teda rektářa, končelu a rade našeho staroslavního města Beteše. Letos se nám splašili koně a tak vrchnost
a rechtář, rechtářko museli na pódium dojít pěšky, tady tím krpálem. A to je pro mě taková příležitost, abych tady na pódiu přivítal jednoho takového, které také určitě chodí pěšky, ale které přiletěl až z dalekého Ria. A to je Lukáš Krpálek. Kde my ho máme? Lukáš, jo, ty jsi takové veliké, že já si ani nemusím toho štokrlet tohle, že? Trošku jsem vyrost, ale ne takhle. No, já si to nechám, ono je to dobrý med, vyšší než olympijské vítěz. Hele, tady se dívám to medailo, já mám taky jedno. Tak si vyměníme. Co? Policajt, podrž. Nechám. A Lukáš už má hvězdo v Beteřském chodníku sláve. A já se chci zeptat, Lukášu, kdo je pro tebe ta hvězda? Kdo je pro mě ta hvězda? Teď jsem úplně nepochopil otázku. Prostě, koho tak v životě obdivuješ, že je to hvězda? Než my všichni obdivujeme jako tebe. Tak já nevím, jestli taky jako sebe nebo někoho jiného. Ne, tak já samozřejmě obdivuju všechny lidi, kteří něčeho dokázali nebo chtějí něčeho dosáhnout. Mým okolí jakoby všech sportovců, co se vlastně na tu olympiádu dostali a snažili se urvat to nejlepší výsledek. Takže není to, že bych si vážil jenom těch medailistů, vážím si samozřejmě všech, kteří se snažili o to něčeho dosáhnout. Váží si všech. Já myslím, že to je nádherný potlesk, aplaus pro Lukáša Krpálka. Ještě se zeptám na jednu věc. Já jsem slyšel takový rozhovor, že se snažíš trochu slosnout. No, snažím se, zatím to úplně nejde, ale doufejme, že se to podaří, protože chci změnit svoji váhovou kategorii a chtěl bych teď zápasit v kategorii nad 100 kg, tak doufejme, že ty kila teď půjdou nahoru, ale samozřejmě nejenom v tucích, ale ve svalech. My ti tady v Beteši pomůžeme, policaj, trochu hodovýho, tady koláčke, hodový, starci, tak a každé stárek bude ti dát Lukášovi trochu hodovýho. Cigáni pryč, policajt! Tak já myslím, že bude stačit jedno. Ne, já se dám také a při té příležitosti se zeptám, jestli olympijský sportovec musí být abstinent. Já to musím dojít prvně. Bohužel já musím řídit, takže musím to odmítnout, takže se na mě nezlobte, rád bych si s váma dal, ale bohužel musím za chvilku odjíždět zase na další akci, takže tam stají koláček a to mi bude stačit. Lukáš je v permanenci, velké aplaus pro olympijského vítěza Lukáša Krpálka! Úřední písař backlajduje poníženéma zdravicama. A tak to bude i letos. Ponejprv vinšuje pozdravení panu Rechtářovi a jeho sličné polovici. Rechtářo velikou poklono. Policajt potřebuje trochu truňko. Tak. Hasa zase rychlejší. Pokračují se zdravicama k těm pochlastávajícím individuám vedle. To jsou naši končeli. Přijeli z panství Osovského a z panství Rajhradského.
Mám ho ještě napínat? No. Lukášu, já ti vyměním tu medailu. Policajt. Policajt je pro mě. Jo, on mu vyhodil tu medailu. Jak by dal mu toto. Jo. Co chceš? Ty chceš medailu? Děkujeme Lukášovi, no. Chcel jsem to z toho jeho medailo vedržet díl, ale přivedl jsem ho do rozpaku. Přeci jenom taky nevím, kdo vyhrál, tak bych si to asi nějako betežsko, no nevím, no. A takže konče, Leoš, máme pozdravený. Tam končili, mají o nějakou reklama, co? Se dívám. Politici končili něco, co? Víze, je to tady do pořádku. Já jsem přijel, kamaráde, promiň. Já jsem přijel tamhle z hrabství Rehradského a přijel jsem semka a musel jsem se tam točit jak holub na bání. Vy tam máte cestu do kruhu. To je potřeba napravit. Co jste to tady udělali? No tak to je pro takový, kteří to nepochopí, ono se tam krojem nejezdí furt, že? Ono se musí z něho vyjet. Druhý končel má také reklama, co? Na to jsme nebyli zvyklí, ale takhle. Jezdili jsme napřímo. No je pravda, a tady musím teda udělit dudko, protože v Beteši bývalo zvykem, že všechno bylo dohodu spravený. Policajt, jak to držíš? Všechno bylo dokolo spravený. A podívejte se, kruháčné, nilánice. A to ani nemluvím okolo té školy. Kde jsme u toho, o té školy. Školo v Beteši obchází strašák. Straší nás. Je to strašák žlotenke, která je moc nebezpečná a proto tady letos nesou vítaní sousedí z Brna. Aby to žlotenko nechytil někdo z našich podřezných občanů. A ještě mě zbývá k pozdravení první stárek ze Stárkovo a celá chasa. Teda takovou počestnou chaso, to jsem dlouho neviděl. A chasa se tak bála ty žlotenky, že nevím, jak budou omokřovat truňkem, tak se je musíte když tak odchytit. Mě normálně dávali aj vodu. A pokračuju zdravicama k policajtům. To jsme vděční za zachování pořádku. Policajt, drž to. A protože těch policajtů je vždycky málo a při kontrolách na náměstí mé vůbec nevidíme, tak potřebujeme vypsat výběrový řízení. Rada moudrých a nepovolanějších hledá zlatýho kluka z Horácka, nějakýho městského policajta, které bude dohlížet na občané. Je-li znalé našich paragrafů, je-li způsobilé, je-li nek, to nemůžu přečíst to slovo, je-li nek kompetentní k úkolům naší rady, bude z kola ven. A zdravím také všecké, co mají něco společného s našima hodama, policajt, ale tak to už teda přeháníš. Já tě nechám vyměnit. Mázhausníke, cigáne, muzikante, betežský borce, šok, liste, koňaře a krojonované potěr. A letos speciální zdravica pro betežský fotbalisté. Ti si vekopali divizu a za to bychom jim na našem kruháčům měli postavit pomník. Pokračuju se zdravicama ke všeckém z naší slavné obce a jejich kulátore. Nesmím zapomenout na naše dědiny věrný, takže živí ho všem od Koškova, Ludvíkova. O Ludvíkova se musím zastavit. Vítám i našou rumunskou ludvíkovskou náplavu. V občani v Ludvíkově za to rádi nejsou a my jim přejeme upřímnou soustrast, ale doufáme, že Rumuni nejsou Rómové a že budou aspoň pracovat. Také zdravíme Jindřichov a Jestřabí, Břesko a Zhor zvanou Holubí, přes Jáchymov a Bezděkov až do Pánova,
ti nám zůstali všichni věrní a za to my jim děkujeme tady těm dědinám. Protože pak jsou tady dědiny, které jsou nevěrný. Mezi nima na prvním místě křoví a nepštých. Ti mají nabitež plno hubokeců, ale když už jsou tady a konzumují jiné trůňk, tak můžou zůstat. Do křoví budou příští rok stavět rovnou silnico. To asi proto, aby všichni, co dělají v našem městě ostudo, mohli rovnou cestou tam, kam patří. A aby taky křováci měli do našeho města ještě blíž a mohli navštěvovat novou bílo, kterou máme slíbenou u fabriky jako supermarket číslo 8. Zdravíme aj Osovo, Bytiško, Vlkov, Jihlavo, Jihlavo zvlášť, že Lukášo, Šakalov a Praho. To jsou dědiny, které jsou na našich hodech vítany. A pro te všecké za chvíli zatancuje naša kasa Českého besedo. A ještě předtím první stárek a první stárková předají rychtářovi dožinkové věnec. Přejeme vám krásný hode. Rechtář náš milý, dlouho jsme se těšili na tuto radostnou chvíli, abychom ti oznámili, že žeň a obilí jsme do svítek skrýli. Nemáme zlata, stříbra, ani jinou drahou věc, a tak ti přinášíme tento dožínkový věnec, který je plodem milosti nebeských, darů zemských, teplýho sluníčka, tichýho větříčka a vlahýho deštíčka. Tak hlavní stárkou toho teplýho sluníčka nám přinesl hodně. Ale hlavně bych chtěl poděkovat hlavní stárkové Kateřince, hlavnímu stárku Jiříkovi a samozřejmě celé betešské chase. Za to, že nám opět udělali krásné velkobetešské hody 2016. Chtěl bych popřát místním i přespolním, aby se tady dobře bavili v té velké Býteší. Děkuji. Teď bych prosil kasu, aby nám něco ukázala, co vlastně celé prázdniny nacvičovala. A vy se dobře dívejte, jestli jim to půjde. Děkuji. Hrajte z vesela, že můj jej mi leží. Klobouk na stranu si dám, protože jsem švarný, a co mě zaspívá. Počkej holka, zatím ruštím, však já ti to nepomůžím. Počkej holka, zatím ruštím, však já ti to dám. A co? A proč? Kanač, dvě bubičky, nepoštědli, ty já to nedám.
hrajte se veselá. Že mě můj nejleží vypověděla, z toho se nic nedělá. Klobouk na stranu si dám, protože jsem švarný junák, co je zaspívám. Počkej holka, zatím roštím, však já tě to neomyslím. Počkej holka, zatím roštím, však já tě tam dám. A co? A proč? A jak? A nač? Thank you.
Ryska? Písař, zapíš, že tam je Ryska? Tam je Ryska. Na máji je Ryska. Co se stalo? Kdo tam udělal? No já myslím, že teda někdo byl takové šikovné, že se nemohl dočkat kácení máje. Tak už si to chcel zkusit na rečisto. No my mu to odpoštíme. Písař, ale pohlídat. Příští rok pohlídat. A to naklonění. Truď mě vždycky nosili policajti, ale policajti jsou letosňáci. Pojďte, policajt. A tady mám co? Tak. To naklonění není taky podle regulí. Příští rok polepšit. Znova a lépe. Já se podívám. Já si teda myslím, že ta má je úplně rovná. Prověříme písaře. Úplně... Prověříme písaře. Kdo si tady myslí, že ta má je úplně rovná, zvedne ruku. Je rovná, já si myslím, že Mája je rovná, tak. A policie rozhodla a cigáni jak do pryč. Tak, jací cigáni? Debe Mája padla. Tak je to vlastně stejný jako třeba strop v mateřské školce. To se přece v Beteši nemůže stát. Ale kdyby náhodou, tak je to na triko prvního stárka, které zaplatí 50 hodovýho truňko. Policajti se musí ho starat, aby nikdo neukradl toho králíka, co na ní vesí. Ale to teda nějak podezřele nízko, to musí ho hodně kontrolovat. No a také musí ho kontrolovat, aby správně fungoval tady tenhle zvon. Tak se tam půjdu podívat. Každé, kdo do něho bude chycené, je povinné vyplatit se bek. Zase příště na viděnou. A máme tady paragraf druhé. Ten je o rechtářovi. Tady je takový podezření, že rechtář je hasič. A že bude moc hasit. Debe rechtář přehnal hašení žížně. Mějte se hezky. A padl následkem omokření truňkem. Všichni okolo ho odklidil na utajené místo bez keců a bez žen. A když jsme o rechtářa, musím se zmínit o tom pendreko, co má v ruce. To je totiž betejský právo. A rechtář je musí opatrovat a nesmí se stát, že by se ztratilo. Kde by se to stalo? Za vrácký rechtář vyplatí dotyčnímu 50 litrů hodovýho. I ten za třetí a paragraf o rechtářce. Chaso, aplaus pro rechtářko. Podívejte, chasa neposlouchá. Rechtářka je počestná, s tém se počítá. Kdyby náhodou padla následkem omokření truňkem. Chasa od ní drží dál všecké zubní vrtačky, aby náhodou nechcela dál vykonávat svoje řemeslo. I ten za čtvrtý, tenhle paragraf B. Valdecký o rechtářovi, teda o mně. Písař musí být expert na vinné truňk a je povinnost koštovat všecké tekutiny s vyloučením odporných tekutin s bublinkama a vody. Co je policajt? Já bych šel v vodě, tak jsem vás, pane písař, chtěl poprosit, jestli byste si se vám chtěl udělat selfiečko. No já nevím, policajti, a zvládáte cigáne? Zvládáme. Tak šup, rychle. Malá technická přestávka. Rasová, ještě dělají si dívek, dělají si fotku. Musíme jedat do exitu potom, no ale podívej se, co se paragrafe, držíme, jedeme. Kdo myslí, že má tady čas? Je výborný. Takže kde jsme to skončili? Musí být expert na všechny tekutiny, hlavně na vinné truňk a nesmí pít vodu. Kdybych padl chaso, tak mě odklidíte do béku vně a dáte si veliký pozor, abych nestratil to medailo. Protože to bebe zas byla ostuda, jdeš lepší než ztratit to zlato, že? A paragraf páté je o křepčení a véskání pod májo. Ženáči budou mít vohody vehrnutou pravou nohavico a ostatní, to jsou ti, co ještě nepozbyli rozum, budou mít vehrnutou levou nohavico. O tenhle paragraf dbajou policajti,
a delikventi budou zavlečeni do Mauthausu a bude je to stát decinko hodovýho. Co je policajt? Ty poslíš, ale to by nešlo. Máme teďka tolik práce, cigáni a teďka nám ještě dali, aby jsme hlídali ten noční klid, že jo, tady. A je nás málo, to nebudeme stíhat, to bude. No my máme nový zákon a hody jsou nově parlamentem vyhlašení za svátek nočního klidu. To znamená, že v hodech musí každé po 10. hodině spinkat. Ale pro policajte to není nic novýho, protože oni spinkajou celé rok. Tak to bychom měli vyřízený a přejdeme k paragrafům. Paragraf 6. je moc sledované, ten je boženské. Ženský, který bez snad na svý protěžké štěkale a ňafale a narušovale nasávací akce hodovníků, budou odvedeny na psí horo, Montehav, aby se tam v klidu s našema čoklama vyštěkali. Policajt, trochu Pruňko. Policajt. Ženský zaštěkejte trochu, co? A máme tady paragraf 7. Ten je o tom, že v hodech vládne ordnung a disciplína. Na to dohlíží o policajti, kdyby policajti padli, může policajt padnout? Kdyby policajti padli, řeší to richtář a v jeho nepřítomnosti písař. Tenhle paragraf dovoluje policajtům odplatit každého velkou dávku hodovýho. V jakýmkoliv Mauthausu nebo Furhouse. Item za 8. Tenhle paragraf se týká Mauthausníků a sklípkařů. Letos je musím pochválit, protože... Co je to? Policajti! Policajti! Zebrali! Rektářou bude proces! Policajti, chyťte je! Pojďte se vykoupat do kašne, tady cigánka nám zebrala zajíca. Cikánka to dává, cikánka je rychlejší než krpálek pomalu, výborně. Ale naši policajti jsou ještě rychlejší než cikánka, potles pro naše policajte. To je výcvik, to je výcvik. Tráma ale pokračuje. Dobře, Steo, tady se musí chystat kat. Kat, rechtář, rechtář. A bude zábava, a bude zábava. Policajti. Máme, tak, zajíce máme, to je první. Policajt, máme tady viníka? Ten to vymyslel. Tak, rektářo, máme tady viníka, které to všechno vymyslel. Dostal jsem... Jaké navrhuješ trest? Dostal jsem hlavní slovo od vrchnosti. A vrchnost usoudila, že propadne hrdlem. No to je vážné, takže vrchnosti, doopravdy jste se usnesli jednomyslně na takovým trestu? Vojenské... Je to tak? Vojenské roce jsme byli milosrdní, protože kat nám odešel, takže nebyl přítomný, tak jsme dávali menší nebo nižší tresty. Ale v letošním roce ho mám tady po své levici, takže můžu a bude to, ustanovit ten nejtěžší trest. A, to a bude to rozstrucení nebo upálení nebo jenom stěti tady? Stěti hlavy. Rechtáře, to seš tak milosrdné, to je neuvěřitelný. On ho ani nenechá upálit. A tak vidím, že tady... No a sociální dávky na ně berete, že? Na to dítě. No, nebereme, jo, jo. No, už po těch letech začíná být milosrdnější, než jsem byl loni. Takže bych mu dal ty veřejně prospěšné práce. Cigáne, budeš stavět v dálnico? Co? Budeš stavět dálnico? Ne. To je horší než trest smrti. Takže my budeme milosrdní a dáme mu trest smrti. On odmítl veřejně prospěšný práce. Ne, ne, jak už jsem říkal, nebudu takový jako loni a dám mu teda mírnější trest. No já nevím, jestli rektář odneseš nějaké vyměkle, víš?
To víte, už jsou dlouho ve funkci. Takže bude stačit jenom sťat levou ruku. No já bych mu navrhl pravou ruku. Aby no to... on stejně pracovat nebude. To jako nebude. Já bych mu stěhal v obě ruce aspoň teda. A já se rád poradím s vrchnostňou. Tak vrchnost. Protože teď už je tak nízký trest, že k tomu můžu povolat tu vrchnost. To je zanedbatelný trest. Kdo byste přišli o ruku, máte ještě tu druhou. Pracovat můžete, on ne. Takže čekáme na verdikt. Má jednu, dvě, nebo kolik má ruk? A ještě má obě, myslím, ne? Počkej, má ruk tady. V obě má levý, no. V obě má levý, že se ještě neprovinil. Takže můžeme v úsek, že má obě ruky. Tak tady není na výběr, obě jsou levý. Já bych to teda viděl, když je takovej snědej. Možná, že jsem hodně dlouho nemil. A teďko máme v kašně hodně ty pěny. Tak bych ho tam nechal trošičku omét. Takže... To by měl možná takový pro něho ten nejhorší trest. Souhlasí vrchnost? Ty se má umít. Vydej si ji zasviníš tu kašnu. Tak si ji vyčistíš. Kašnu. Takže cigára vykopeme v kašně, zajíca máme, potles pro naše policajte. Policajt, děláme ten palagrafe. Policajt, palagrafe. Teda tady je i sklínko, si člověk musí držet sám. Paragrafe nejsou nikde, tak kde jsme skončili. Paragraf 9. Pokud se dobře pamatuju, paragraf 9. je o tom, že v době hodu je každý občan místní a i přespolní. Dobrý policajt, no, aspoň se zasnažil. Povinné s klípkem Maashause a Furhause hrubě a často navštěvovati a v nich vinné trůňk a uzené flákoty mocně konzumovatí. Tenhle ten paragrafem končím a ještě tady zvu jednoho policajta. Prosím vás, chcel bych vám oznámit, že policajti koupají cigány, ale tady je zastoupení, hlavní policajt převezme řád donesené buchtičky a už se nám koupají policajti. Nejlepší čas skončit, neberte se z nich příklad. A tenhle zvon našeho chaso, aby se zase vrátila a nám všem zatancovala moravskou besedu. Děkuju za pozornost. Thank you.
Co to tady je za roh, kolo, co tady je za roh?